máš dvě asistence, ale mohl si mít gól, který se bohužel nepodařil, vrazil opět šťastlivec Ruďák. Můžeš popsat tu situaci? Tak teď se vůbec nevybavuju, která to byla. Byl to ten vlastně tvoje první asistence, kde on se dostal? No tak to bylo spíš nahození na bránu, já jsem ani nečekal, jako, že to skončí gólem, spíš aby to tam bylo na tu dorážku a Ruďák tam byl. No. On říkal teda, že už se mu jí mu dá rovnou, ale já jsem se soustředil spíš na hráče za sebou, hlavně to dostal na bránu. Jak moc těžký to byl zápas proti Kadani, protože ono opět to možná vypadá tak, že to byl lehký zápas, ale nebylo. No, tak. Jako oni začali o dost líp než my jsme začali strašně vlažně, potom jsme si něco řekli v kabině, aby jsme to zlepšili pohyb a víc stříleli, šli do brány, naštěstí tam padly ty dva góly a ty nás uklidnili a potom víceméně už jsme to kontrolovali, ale těžký to byl zápas a my jsme ho nedohráli moc dobře. Přesto oni vlastně dali gól na 3-1, opět to trošku zavánilo dramatem, což se naštěstí, pak tam bylo vlastně ještě bylo oslabení. Měli jste obavy o výsledek? Tak já myslím, že jsme to odehráli dozadu, potom dobře, že tam jako měli pár střel jenom, ale naštěstí jsme dostali potom jejich kontaktním gólu hned přesilovku, takže jsme se mohli trošku uklidnit tou přesilovkou. Ale jak se zdá, tak kromě zápasu s Chomutovem kouzlo domácího zimáku trvá. Co si myslíš, jak to dopadne? Teď hrajeme tuším s Mostem, je to tak? Takže proti Mostu, jak to dopadne? No tak my musíme brát 3 body, aby jsme pořád stoupali tabulkou vzhůru a pořád lákat ty lidi sem na ten zimák, protože když jsou za tou bránou, tak to všichni cítíme úplně jako když nás stlačí na tom ledě. Na to jsem se přesně chtěl zeptat. Dneska nebyla zase tak velká návštěvnost, ale atmosféra dobrá, podle mě. Lidi určitě fandili a za to jim patří velký dík a my jsme rádi, že chodí.